tak holky, zkouška zvuku, vzali jsme jiný mobil, tak zkoušíme jiný telefon, jestli to bude lepší. Napište nám. Zkouška zvuku, a do toho aspoň víte, co nakupuju. To jsem v Lidlu. Lepší. Jo? Lepší. Tak, no, tak super. Takže si dneska uděláme masový kulečky z hovězího masa bez jogurtu, jo? Ten jsem si chtěla vykládat nákup do toho. Jinak jste mi psali, že stěžujete, že nemám ty živáky, takže po 450. Omlouvám se, ale nestíhám to a očividně mám i rozbitý mobil. Takže tak. Já tady otevřeme na terasu, kde je vzduch. Takže uděláme si velmi rychlej recept, jelikož kojím, tak to bude bez cibule. Je to normálně jenom hovězí maso, do toho přidám různý bylinky, co najdu na zahradě, mozzarellu a anglickou slaninu. Tak a hodně můžu se ptát, na co chcete, co vás v poslední době na mě zajímá. Co, zvuk? Ne, zvuk dobrý. A co? Zvuk dobrý. Dobrý, to je. Máš mluvit takhle trochu víc nahlas, jo? Já bych ráda mluvila víc nahlas, ale tady spí Róza. Takže ti to teď moc sluší. Už asi nespí Róza. Že by to moc sluší, to vám děkuju. Jsem ráda, že máme dneska mletý maso, že to se nemusíme řešit, jestli se meje nebo ne. Takže je to mletý hovězí, který osolím. To je fakt dneska náročný recept. Jo. Přidám do toho mozzarellu, vajíčko a udělám z toho takový kuličko. Co oktagon? Oktagon, hele, strašný vedro. Přišlo mi, že tam nefungovala klimatizace, my jsme fakt bomblívali všichni. Takže strašný vedro a já jsem to přála samozřejmě Karlosovi, no. A mrzí mě to, protože mi přišlo, že na rozdíl od toho pana aspoň něco dělal. Takže za mě jako to nebylo úplně férový. Ale já vím, že ono se to bodování, jako je to pokaždý jinak a se to dost často mění u toho MMA, takže tady se prostě se jako bodují lokty, který on dostával ze zhora do hlavy. No. Ale jinak jako takhle za mě na oktagon, příště si ho normálně pustím v televizi. Kolikátýho se malá narodila? 11. dubna. Bych měla vědět, to jsem se koukala. Tak, dám do toho mozzarellu. Mozzarellu do toho dávám pro, aby to bylo jako jemnější. Abych ji do toho nastrouhla, to bude slabší. Tak. Proč voláte rozárku Róza? Rozárka, jenom ráda zdrobně liny, takže jí budu říkat Róza a tak. A nejčastěji říkám Aguško, protože moje matka mi řekla, že mi je trošku podobná a jsem jí začala říkat Aguško. Nakupuješ někdy potraviny online? Ne, protože je to hrozně drahý. Takže já teď Pepino mi tady pohlídal, jsem nakojila Rózu a odjela jsem si do Lidlu. Šetřím. Myslím si, že nikdy nemáme peníze v dnešní době na rozhazování. Víte, kolik je mateřská? To ani neptejte. Máš už chovu? Ne. A já už asi ani žádnou nechci. Jsem se rozhodla, že budu mít rozárku doma. A až je uvidíte v dalším živáku, kdy budu nemalovaná v teplákách, tak je to tím, že stále nemám chovu a stále jsem doma. Přidám vajíčko. Tak mám aspoň tip, co dnes udělám k večeři. Je to fakt jako, je to hrozně dobrý. Když tam přidáte tu mozzarellu, tak je to super. Já nevím, proč bych do toho dávala tu anglickou slaninu. Mi to jak napadlo, by se tady neskazila, ona ještě vydrží, takže to dávat nebudu. A normálně to rozžahňám a pak to asi budu oblovat ve strouhance. Jak malá spinka v noci? Ona jako není zlobivý dítě. Tady z hůru.
Nepřišlo mi spoustu rád, jak mám malou, ona je hlavně dneska po očkování, ale jak mám malou chovat, aby spala, do čeho jí mám balit. Mně přijde takový to škrcení těch dětí v těch zaminovačkách, nevím, já jsem to nikdy nedělala. Asi je pravda, že potom ty děti líp spějí, ale mi to přijde divný. Točí Andula, ty brady, já jsem dneska dělala na mrzlí, to nepřišlo, že by měla nějak hodně brat. Super to míchat v těch hodinkách a v těch na ramkách to maso. Tak co, ten nové žádný dotazy? Ne, tady tě tak chválej. Vařící živáky mi tolik chyběly. No tak ale holky, vidíte to, že já nemůžu vařit. To jste si všimli, že jo. Tak a budu dělat takové gule, které lehce obalím ve strouhance. A dám je tady do té zapékací mísy. Řekněte rozdíl mezi dětmi, jaký to bylo s Krišpínem, Mijou a teď s Rózou. Tak s Krišpínem jsem vlastně, já jsem šla, jsem pracovala asi v podstatě čtvrtý den po porodu. Protože to jsem jezdila, ještě v té době jsem vozila modelky po diskotékách, kde jsme předváděli, bylo to fakt náročný, jsme za víkend najeli třeba 500 kilometrů. A takže jsem pracovala hned a vlastně mě to jako doma nebavilo moc. Nebo nějak jsem prostě na to nebyla ještě asi vyspělá. S Mijou to už jsem byla víc doma a teď zrazu jsem jako doma furt a vlastně jsem úplně nejspokojenější. Takže opravdu asi něco na tom bude si nepořizovat děti hrozně brzo. Je pravda, že si prostě s věkem moudříte a víte, že vám prostě nic neuteče. A já bych byla hrozně smutná, kdyby mi uteklo to, jak se Roza směje poprvé a tak. Takže teď jsem taková jako klidnější matka a... Ale stejně nic nestíhám, jako si myslíte, že chodím jako na krásné procházky s Rozou a kocháme se, tak vůbec nemám kdy, protože když vypravím ty dva do školy, do školky, tak nakojím, pak třeba podepíšu na jeden mail, zase nakojím, pak už zase jdu pro ně. To je takový hektický. Ale je to krásný. Tak. Zdravím, chci se zeptat, jaký otevírání dvířek v kuchyni máte, jestli jste spokojená? Normální, jako se otvírají dveře, já nevím. Normální otvírání dvířek. Jak vám malá snesla očkování? No měla takový ty dopusy rotaviry, myslím, že to bylo to první. Takže super, já si myslím, že za Mijou se to ještě do pusy nedávalo. A přijde mi to skvělý, že ty děti nemusí... Co ty tady děláš? Že ty děti to prostě snědějí a jsou víc v klidu, no. Jestli máš víc kočárků a které je nejlepší? Mám tři kočárky a... Za mě je nejlepší tenhle, takový jako tady po vesnici, když jdeme do lesa po poli. Pak mám Jules, který mě hrozně baví. Mám u Jaromíra, ten má zase takovou tu páčku, když si potřebuje ten kočárek přizvednout. Což nevím, proč se v ostatních kočárkách už nedělá. A krásně větrá. A úplně nejméně baví Cybex, který prostě je tak tvrdý, že se bojím, že bych, že když s ním jedu, že bych urvala Roze hlavu. Takže ten mám v autě, protože že kdybych někde vystupovala, nenesla jí ve vajíčku, což se ještě ani jednou nestalo. Kolikrát denně vaříš? Já moc nevařím, že vaří Jaromír teďko, ale Jaromír je úterý, takže Jaromír má hodně práce a no, vařím dvakrát denně. No. Co k tomu budeš dělat? No, já jsem právě teďko řešila s paní doktorkou problém, že Krišpa mi přibral, protože nejí přílohy a že přibírá vlastně z toho, že má hlad, že mu chybí sacharidy. Takže musím začít dělat přílohy, protože jak já je nejím, tak jsem trošku je nedělám i dětem. Takže k tomu asi dělám brambory. Plánujete nějakou dovču s rodinkou?
No tak já bych byla ráda, kdyby se nám to vyšlo, mohli jsme jít do Španělska, no. Tak uvidíme, jak to půjde se vším. Tak, je to asi tak skvělá masa, je tam jedna mozzarella, jedno vajíčko, petržel, super. Prosím tě, odkud jsou ty šaty? To jsi totiž říkala poprvý a... Zaliju to takhle olejovým olejem, Bali Secret. A co bys jim tak chtěla žít? Prosím tě? Ničo. Máma, já ti kožu. To chceš jít holkám? Jinak monitory dekorujeme všude, uvidíte? I tady kočárky. To si myslím, že je úplně nejdůležitější věc. Ojzusi. Co je? Vidíš, že popala před chvilkou? Dobře, tak. Já si sednu a budeme od toho kojit. Pepino to zkusí zabrat tak nějak. A jdeme tam nebyla tady koza. Teď z který holky? Největší dilema, že jo? Počkej, teď nezavírej. Tak. Ještě chodne. Můžeš. Zprav si ty šaty trochu. Dobrý? Mhm. Tak a teď máme třeba 3 minuty klidu. Jestli si myslíte, že kojím a nechávám přesný rozestupy 2 až 3 hodiny, tak ne. Prostě dělám to, co se dělat nemá, takže kojím v podstatě non-stop. Dobrý. Proč už nemáš tu modelingovou agenturu, jestli to nevydělávalo? Myslíš, že ne, nevydělávalo. Myslím si, že v dnešní době se modelingem už opravdu živit jako vlastně agenturu nedá. Takže prostě a jinak je tady 1 000 000 dotazů, řekni si na Táňu a na Ondřeje, co na to říkáš, jo? Ty, já jsem právě se bála dnešního živáku, že se samozřejmě, sorry, na to budete ptát, jo. Tak já musím říct, že jsem byla, prdele rozo, že jsem byla, nebudeme tam vidět celý to prso, Pepino. Snažím se. Že jsem byla u začátkových vztahů, kdy spolu fakt začínali a byl tak ostrý. Oni jsou jako byli ostrý pár, nevím, kdo z nich byl víc ostřejší, ale to, co dělá Táňa, jako já chápu zhrzený holky, já jsem byla zhrzená. Dělají holky blbosti, když jsou zhrzený, ale tohle fakt přes čáru, což asi všichni tak cítíme, ne? Já jenom nevím, jako čím si chtěla pomoct, protože tohle jí tak akorát zničí, takže já chápu, že zrzná, ale tohle je fakt moc a je to nedůstojný i k ní samotný, já myslím, že i samotný si takhle říká, tyhle, co jsem to udělala, no. Je to strašný, Ondřej mi líto a víc jako takhle špráčkenový prádlo na veřejnosti je prostě hrozný, no. Asi tak všechno. Tak dobře, něco hezčího, jestli bude kód na medy. Kód na medy, ano, bude. A koukala jsem se, že včelařství medovina, kterou já probavuju hodně často, domovina, ano, Pepino, já tomu říkám medovina a oni toho moje holky už znají. Tak začaly dělat oříškový másla, tak bude věc, jak se na to podívejte, já jsem jim právě zkoumala včera Instagram. Ty yes, nebudu směš na zadek. Děkuju za kodíky na parfém, mám všechny už. Jo, dneska bude zase parfém. Já jsem si všimla, nebo viděla jsem podle objednávek, že opravdu asi moje nejvěrnější holčičky si všichni parfém Angelo objednali. A jsem za to moc ráda a dneska vám dám odkaz, že to nebudete moc najít, moc tam hledá špatně. Ježiš, to je dotazů teď. Kolik malá přibírá za týden, kolik teď váží a jak dlouho ti trvá jedno kojení? Jo, to bylo spousta dotazů, co mi píšou holky, že jim dítě usíná u kojení, co mají dělat.
jako jít a co dělat s bradavkama. Jsem nevěděla, že mám byla laktační poradnu. Malá přibrala se byly u paní doktorky před 8 dněma, za těch 8 dnů přibrala 400 gramů. Přibírá hodně. Bo jako hodně. Dobře přibírá. A teď už má přes asi 3,7 kg. A jak dlouho kojím? Tak mělo by se kojit 10 minut z každého prsa, díl ne. Ale ona je nekoší tak co hodinu a půl, tak třeba 5 minut z jednoho. Když mě zavří, jinak to bouchne. 5 minut z jednoho, různě. No, odstříkávám, když odcházím, tak aby tady měli mlíko, když moje máma třeba hlídá, když jdu cvičit. Nevím, co vždycky kojím, bych řekla. Nespi. Svačíš. Jo, Roze, tady přeju dobrou chuť, no. Ty vole, když mi přijde ze školy, až budu razit tašku před školou. Tak jeď. Víš co, jdi pěšky a vem sebou Bony. Jo, ale musím říct... Počkej, my si jám živě. No, právě. No. Musím říct úplně největší blbost, kterou jsem kdy jako v životě slyšel. Přijde za mnou někdo a říká, jakože za komunistů ubytoval Rusáky. Jako... Jako to celý. Došlo ti to. Došlo mi to. Jako... No. Koupil jsem si tohle. A žvíky. Mhm. No, s tím pitím úplně nesouhlasím. A z mozku. Psal jsem ti to na stream. To pití ne. Ty jsi měl z mozku. Tak, jestli tatínek přebaluje malou? Přebaluje. I když pím přebaluje, i Pepínou přebaluje, všichni přebalujou. Já myslím, že hovínka do zárky, to jako je v pohodě, to nesmírně. Bývají děti nemocné, máš třeba nějakou představu, jak to zvládat, když by byly naraz? Tím asi rozdáte večer všem prášky a přes den měříte, ne jedno dítě, ale všechny tři děti. Bývají samozřejmě nemocné, nemoc často, raz do 35, 8, 10, 12, 12, 13. Jen dávám vitamíny, takový nemé z lékárny, co jsem si nakoupila, a oscilo, když na ně něco leze. Nevím, co víc k tomu říct. Potřebuji si přehlídit prso. Ty jsi tak strašně zlobivá holčička. Tak, dobrý. Tak, jak se cítíš po fyzické stránce po dětech? Není mi vidět ta bradavka. Ne. No, furt jsem dost tlustá, což mě sere, ale já se tím nemůžu hudnout, protože kojím. Mohla by si jíst, když teď vyprávím o tom, jak pořádaně papáš, Rozárie, a ne usnout, to pak vypadá, že jsi rozmazlená, víš, a že máš moje prso jenom jako dudlík, což tak je asi v 80%. Tak tady holky chválej parfém tvůj. Já myslím, že je krásný kojí. Kolik už máte kilo dole? Když ho tady tam je. Co? Tu noha, že mi hnusně leze? Proč? Tak je to hezčí ty šaty totiž. Dobře, když mám tlustý uši koleno, tak já se to zabij. Kolik, já jsem vážila 79 kilo a teď mám 67. Což je hodně. A chci vážit 62, takže 5 kilo dolů. Jsi taky unavená, mě kojení hrozně unavovalo. Jsi strašně unavená, jsem v podstatě umřít. Rozhodně si skrpla umky, teď vidět všichni moji bradavku? Ne? Tak dobrý. Už jsme dokojili, protože usla. Tady ta přeborniča. Ožiži. Přesně se tváří. Jako
ono si raný mimino. Já si možná ještě zapnu ty šaty. Já jsem vůbec nevěděla, že Barasík dělá tak tolik kojících šatů. Tak. Hodně se to opakuje už ty dotazy. Jinak ty masové kuličky dáte pít zhruba, pozor, důležité, abyste tam nechali moc dlouho, aby nebyly vysušený, to jsou pak hnusný. Takže dát pít tak na 180, třeba 20 minut. Co si myslíš o odběru plodové vody? Že se to dá udělat v dnešní době už jinak, ale je to drahý. Já jsem na tom byla, stojíte si 18 tisíc nebo tak nějak, že vám to udělají z krve. Ale určitě jako v pozdějším věku je to důležitý, no. Pouštíš rozárce na spaní u kolébavky? No to tady je takový hřev, že ono vždycky usne při hřvu. Ne, ono není úplně dítě, který možná by ráda spala v tichu, možná by si konečně spala, ale tady ticho není nikdy. Takže hudba tady hraje, docela i to uklidňuje. Ale určitě ji nepouštím bílej šum nebo tak, protože to bych zešílela, já to nesnáším a ona taky. Že? Ty budeš se chrápat. Vy jste úžasná, tolik energie, kde to berete pořád? Do vany s kafem a tam být. Budu mít aspoň dlouhý brčko k té vodě s tím kafem. Bereš nějaký vitamíny na vlasy? Mám sa drogy. Drogy bych taky potřeba brát, abych nespala. Beru herbast. Co? Jo, ježiš, tak to bylo dobrý. To ti pak řeknu, to je interní vtípek. Beru herbast, beru ten, nevím, jestli ho beru správně, propínám, to jsme se ani nemluvili. Beru ten, který se bere v těhotenství. To je i pro kojící, takže jo. Když kojí, no, tak právě. A právě si už nemůžete normálně, mě zajímá. Moje dítě už si vzalo i školní tašku do školy, to je výborný. Dobrý den, proč se vyjadřujete na adresu Patrika Kincla, že je namyšlený debilek? Vy ho snad znáte? Ne, mě stačilo, jak se choval při tom zápase s tím Vémolou. Já ho neznám vůbec. Všichni ho mají hrozně rádi, protože je vole z Pardubic nebo z Hradce a je takový spořádaný. Ale Mola, který je prostě pankáč, ano, nechová se úplně tak, jak by se to všem líbilo, ale na Vémolově se samozřejmě postavil celý oktagon, to si pojďme říct. A Vémolu před rokem ještě všichni zbožňovali. A teď najednou ho všichni haněj a tady Patrik Kinclo, není z Pardubice, z Hradce, spořádaný s úžasnou manželkou, je to trochu taková nuda a choval se tam jako debil úplný, když ho ten Carlos jako tam držel, tak on tam dělá takový ksichty. Nevím, prostě se mi nelíbilo jeho chování. Celkově se mi nelíbilo chování i před tím zápasem, jak špinil Carlose, myslím si, že to je to nejsnažší. Takhle špinit lidi. Takže nemám ho ráda. A nemusím ho znát. Je to čistě můj názor, slečno. Dokonce mě označovala Lulu, nebo jak se jmenuje, ta štětka. Mě označovala v nějakém storíčku, že mám asi vymíkováno v hlavě, že takhle mluvím o Kinclovi. Toky nebudu komentovat. Tak. Agátko, jste šťastná, nebo vám ještě něco chybí, po čem toužíte? Věční téma, matky. Koho mám nejradši na světě? Jsem to já, jsem nejstarší. Budu to tím. Tak. Spí Rozo s vámi v posteli? I když pím, i my já. Co tam spát? A když pím, to moc nevejde. Ale tam nechci spát, protože to jenom jako... Protože já mám divák, jo? Já vím. Aha. Tvoje sestra bude čím noci, no? Furt. Já to slyším, jak pokoje, jako. Nejlepší je mít jedináčko. Ty se podívej, kolik je vody v bazénu, kde ten dneska z bazénu, hodou, vyčistí. Musí to pouštět. Vylele tomu tvou žávu? Já. Tak to je takový dneska živák, opravdu.
chtěl nikoho urazit? No takže v pátek, holky, budeme spolu pít, že? Budeme spolu pít něco zdravýho. A já si pokusím, a děkuju vám, proto jsem chtěla dělat živák, protože jsem dneska chtěla, že mám 350 tisíc sledujících, což je opravdu hodně. Tak já vám všem moc krát děkuju za přízeň, protože sledujete tady normální dění pod nás domova. A v pátek si něco upečím hezkýho, chtěla bych si dělat tu fotku s těma balónkama 350 tisíc těch, taková celá načinčana. Ale úplně to nestíhám, protože jsem mám dneska k tomu udělali živák takhle u kozy. To jsem já. Tak dáme poslední tři dotázky. Dobře. Ona mi usnahla, co jsem vám chtěla říct. A já ji pak budím. Pojďte, že jsem myštejška. Kolik máte stupňů v bazénu? A to by takhle... Tak teď se to dopouští hadicí, no. Tak nevím. Asi kolik mám rozhadice? 10? Ale chodím se kopat k mámě, která ho má vytopený. Vidíš, mám si klapky a dipala. To jsme ji upůjme. Měm se zrozum. Můžeme prosím ještě ingredience na to pečení? Na ten pátek? Na tohle, ne, co jsi dělala. Určitě, myslej holky dopředu, že jo holky? No, nemyslím se. Takže bylo to kilo hovězího masa, petržel, sůl, vajíčko, mozzarella. Teď to uslyšíte, tam je mozzarella, nebude to jíst, díky holky. Ano, to je celkem. Jo? Jestli je tam maso, tak můžeme to jedno. Maso je tam, no. A promíchat, udělat masový koule a obalit to ve strouhance a dát to upíct. No to budeš jíst. A dáš si jednu tu dvěkačku. A nečum. Tak, ještě nějaký dotaz? Že vám to moc sluší. To je krásná rodina. To není dotaz, Pepo. Nebuďte se, to je strašně drzný. Nechcete někdo na vybití energie tady... Já bych asi do tého pubertáka, že bych třeba posekal dříví nebo tak. Bych chtěla krásnou sekundu. On tady krutí hlavu, že tam nic není, já se to sem otočím na sebe, ty to ne. Špatný zlo, jsem se koukal. Špatný, jo. A o čem tam píšou? Hádaj se tam. Kvůli čemu? Nevím. Když to nejde slyšet, já říkám, tady slyšet sami. Kdyžka se mi koukala na živé. No tak nic, holčičky. Tak děkuju, hezký den a pátek. Pošlu vám ingredience, teda pošlu. Dám si je do strýčka a den předem, co budeme spolu pít.